Je to Ďáblův vynález, no. Ďáblův vynález. To fakt děsivý. Zdá, tady Starodá, vítám u dalšího videa. Vůbec jsem nečekal, že tohle video natočím, je super spontánní a to je super. Díky příspěvku od Adolfa, her Adolfa 103 na Facebooku, kde mám přátelí hrdě, tak on tam nasdílel video David Ludwig, co dělá Deep Talky. A tak jsem koukal na ten kanál, dal jsem odběr, protože tam jsou hustý dlouhý rozhovory se zajímavýma lidma, tak jsem si nějaký nahrál do telefonu, ještě mu pak musím ty videa ještě proklikat, aby tam měl views. A koukám na rozhovor s Horákem, nebo jak se jmenuje ten marketingový guru. A opět mě to triggeruje, takže chci k tomu něco říct. A možná to natočím jako na kusy, jo? Že vždycky řeknu nějaký krátký vstup, pak se pustím něco dalšího a takhle na to budu nějak jakoby reagovat. Jo? Tak uvidíme, jdem na to. To první, co mě vytriggerovalo, je nejdřív jedna věc. To říkal ten David Ludwig o tom, jak když lidi píšou na Facebook, tak dostávají třeba negativní reakce a že třeba napíšou na Facebook nějaký svůj nápad, co by chtěli udělat a lidi jim to zkritizujou, tak je to jako demotivuje, aby něco dělali. A že to vlastně jako zabíjí tu kreativitu. Jo, ten Horák to vlastně trošku jakoby umírnil, že spíš to převedl do té roviny, jako jo, že tohleto potvrzování, že nás jako něčemu vede. A pak se bavili trochu dál, to změním potom. Ale jakoby tato věc, jo, že to, že dám něco na Facebook a pak mě to lidi komentují a že se vlastně chovám podle toho, co bude lajkovaný, jo, že začnu se takhle řídit těma svýma divákama nebo něco takového. To je něco, co se dotýká i přímo toho tvoření na YouTube, jo. A já se s tím taky jakoby nějak to v hlavě řeším, že budu točit videa, který jsou jakoby pro lidi a tak, abych chytl sledovanost a tohleto. Ale ono to tak není. Jo, ono to fakt tak není. Jakoby ten dlouhodobý proces tě z tohohle vyléčí, protože to je nepřirozený stav. Pro někoho to může být přirozený stav, dobře, jo. A ty puberťáci, když budou takhle jako lajkovaný, tak já nevím, jestli je to jak splbne, jo. Já jsem vyrost v něčím jiným, jo. Ale vidím třeba Píta TV, třeba jsem koukal na jedno, jo, na ten nějaký Askyho, co má ty novej. A on taky říkal, že už ho nebaví točit ty videa, prostě co točil dřív, jak začal. Ale že ho baví nějaký upřímný, prostě takový klidný rozhovory, nějaký vlogy a tak, nebo Hagi, ten se taky vykašlal na ty prostě kritiky dětí a to, na čem vyrostl ten jeho kanál, že už ho to nebaví. Ještě Píta mluvil přímo o tom, jak mu to vytvářelo v hlavě, jakoby, že se léčil tím nějaký negativní emoce a že to už nemá zapotřebí a že je jako víc pohodě teď. Hagi se taky na to vyprdne a chce radši točit, co ho baví a co ho zajímá a tak, jinak by ten YouTube nedělal. Prostě tohleto věnování se té odezvě a té zpětné reakci, tak je plochý, je prázdný, dá se říct povrchní a nenaplňuje to. A člověka to přestane bavit. Tak dobře, v tom dětském věku, tak já nevím, no, jak ta dětská mysl funguje, nebo ta pubertální, jestli tam to potvrzení stejně chcem i od svých spoluvrstevníků i v offline kontaktu, nejenom na Facebooku, tak to tomu odpovídá. Ale jak člověk jako dospívá a stárne, tak tohle prostě už takhle není. Tak já nevím, na co ten Ludwig narážel, jestli jemu se to děje, že když něco má nějaký nápad, že mu to lidi zkritizují, to je nějaký teoretický koncept, jako uvaha, jak to asi je, ale podle mě to tak reálně není. Protože prostě ten člověk, já nevím, tak jsou asi lidi, kteří na tom budou vyset celý život, na týhletý jakoby potvrzení od nějakých virtuálních kamarádů na Facebooku. Ale podle mě to není ta skutečnost. To pak vede k tomu, že se buď z toho Facebooku odstřihnu, anebo tam nedávám věci, které nechci, aby byly kritizovaný, jo? Protože jsou stejně lidi ješitní a nechtějí Facebook kritizovaný. Jo? A já taky, no, tak se já svědám, jestli bych nevydal nějaký video, který by bylo kritizovaný, to ne, že jo, to zas, já už to zas beru jako kalkul, že jo, a vydám klidně video kontroverzní nebo nějaký s klíčovýma slovama, aby se chytlo, jo, ale to už je zas business plán nějaký, jo, ale prostě v těch spontánních věcech, že já si něco píšu na svůj Facebook, to je kravina, že by to takhle lidi zblblo, jo. To je ta druhá myšlenka, jak to zas mluvil ten Horák o tom, že, jo, jmenuje se Horák, já to tady říkám, a nevím, jestli se tak jmenuje, tak před druhým vstupem se na to podívám. No nic. Ten zase přišel na to, na ten klasický problém o tom, že se neumíme soustředit, a už jsem ve videích rozebíral tohleto, jo. Že prostě se baví se svýma známýma na univerzitách, že jsou tam ty studenti, kteří prostě nedokážou se ponořit
na soustředit a tomu ho dělat 6 hodin psát nějakou práci, jo, že furt jako vyrušovaný tímhle Facebook, maily a tohle. To je taková ta dneska ta roztříštěná pozornost, co nás takhle ničí ta společnost. Já už jsem o tom jenom mluvil, jak jako s tím nesouhlasím, že si nemyslím, že to je špatně úplně. Jo. Prostě jsou momenty, kdy soustředěnost potřebuju a kdy ne. Jo. A taky to není něco, co vyvolal ten Facebook a tenhle ten svět. Já taky jsem takhle roztržitej, že v práci se nedokážu na něco soustředit a prostě těkám. A to je to, co mě jakoby udržuje v pozornosti. A když jsem se potřeba soustředit, tak jsem to taky dokázal, když jsem se učil na státnice nebo něco takového. Ale já jsem takový byl už vždycky, nebo dřív. Dřív než byl internet a dřív než byly tyhle věci. Jo, já jsem ve škole byl taky takhle roztěkaný. A pak jsem si jenom pak vlastně ten svět aktuální a ty sociální sítě, jdeme tomu, tak mě to poskytujou, jo. Takže to není zase jako, že nás tady zkazala ta civilizace. A obecně mě vadí. To už to je skoro z toho je samostatný video, ty vole, tak já udělám z toho nějakou sérii. Ale nejvíc na tom vadí to, že tato ta jakoby nevíra v to, co se děje. Jakoby, že to prostě se vznikají nějaký nový trendy. Jo, ty sociální sítě a to rozptýlení té pozornosti a děti jsou hrozný dneska, jo. A my si myslíme, že to je špatně, nebo lidi si myslí, že to je špatně, jdeme nějakým směrem, který je prostě špatně. Jakože nedůvěřujem tomu, těm novinkám, co se objevujou, jako jasně, můžou tam být nějaký průšvihy nebo tak, ale já prostě si myslím, že na všem je něco pozitivního a negativního a vždycky na všem a je to nevyhnutelný prostě princip, který nejde prostě obejít. A nic není a priori jako špatně, no tak dobře, asi jo, jsou věci a priori špatně, no já nevím. Já jsem tomhle tomu morálně jako relativista jako dost někdy hodně, jo. I co se týče nějakých drsnějších věcí, jo. Ale zrovna tohle je ten příklad, jo, že prostě na Facebooku, že mi všichni lajkují věci, kritizují, tak já radši nebudu kreativní a tvůrčí. A nebo mám prostě jako pozornost kvůli Facebooku a to je prostě všechno špatně. Ne, to není špatně. To prostě odpovídá nějakému rytmu té doby, jo. Ten Facebook nevznikl jako nějaký nástroj zla, ale prostě je to synchronicita, která odpovídá tomu, jak se ten svět vyvíjí. Jo. A tak to má být. A není to nutně špatně, to je jenom dění nějaký. A jestli to je špatně nebo dobře, to je nějaký morální soud. Jo. A ten je vždycky subjektivní a krátkodobej. Jo, co si budu myslet za 10 let? Co si tyhle dva kluci chytrý, hluboko myslený budou myslet za 10 let? Zase třeba něco jiného. Jo. Konec prokrastinace a ty vole. Jo, já nevím, si vole. A tak to je zase moje nějaký chytrý kec, no, oni mají nějaký chytrý řeči, já mám tyhle, jo. Ale vadí mi to, jo, tenhle ten jakoby prostě ten pesimismus a takový to jakoby duchocovský přemýšlení, prostě jako ne, ty mladí jsou špatný a to, co se děje, ty mladí, to je špatný a oni se nesoustředějí a to je prostě, co z nich bude, ty vole, to ještě uvidíte a uvidíme, co bude z našich dětí, jako. To je jako, fakt budem čumět, si myslím. A to si nikdo nedokáže představit, protože prostě jak ta doba běží rychle a jakoby jsme strašně přítomní v té době, dá se říct, což je na jednu stranu dobrý, ale jako furt se něco děje, tak máme pocit, že ty dějiny ubíhají jakoby nějak jako, já nevím, jakoby nemáme tu schopnost si říct, jo, za 30 let to může být úplně jinak, jo. Co si lidi mohli myslet v 88, jak bude, že? A teď je 2018 a taky se ty věci se dějou relativně rychle, každý rok jsou nějaký nový změny geopolitický a na celý zemi a kulturní, technologický a tohle. Jo, a jaký budou naše děti nebo jejich děti, jenom blbý dvě generace, 40 let, jo, to bude prostě, to může být tak dramatický rozdíl, že teď dělat nějaký závěry, já nevím, no. Mně to přijde úplně kontraproduktivní, tyjo, co to je za akce tady. Tak jo, to by stačilo k tomhle vstupu, já jdu poslouchat dál a uvidím, jestli třeba ještě něco řeknu a věřím si, jestli mě nehorá. Tak jo, tak zatím. Já tady Jakube vítám mezi náma, ahoj. Ahoj, čau. Vstup číslo 2. Svítí sluníčko, je blázen, no to je jedno. To se hodí k dnešnímu videu sluníčkovým. Je to horák a jenom jsem si řekl, že budu reagovat věci třeba, které mě nějak vytriggerujou, protože jinak si tady přitekávám a je to super, jo, ten rozhovor. A teď se baví o tom, jak jsme strašně jakoby v černobílí, jako třeba v diskuzích, jak se strašně lidi vymezují, že Babiš je buď ďábel, nebo největší machr, a to samý Landa, mají tendenci lidi se vůči němu vymezit a už s ním nesouhlasit, ale že prostě chybějí ty středové pozice, no, jo, přesně tak, tak to jenom jsem chtěl říct tohle, jo, tak jdeme. Vstup 3, už jsem zjistil,
co mě na tom štve na tom rozhovoru. Horák je v pohodě, mě štve ten Ludvík, že jo, mě úplně trigruje. A tak jsem si říkal hnedka, že jsme si asi hodně v něčem podobný, jo, protože teď jsem to poznal na ty jedné věci. Protože on si tyhle nevidí do úst, předtím kritizuje ten Facebook. A jak mladá generace prostě je v tomhle povrchní, že jenom se chová podle toho, co se lajkuje na Facebooku. Jo. A teďka v další části se baví o buddhismu a tak. A říká o tom, jak prostě dneska ty mladí, jak hledají nějakou hloubku, jak jim nestačí někde se jenom v korporacích vydělat prachy, ale jak prostě celá ta naše společnost se jako tíhne k jakýmusi buddhistickému myšlení bez jako reinkarnace a reálného buddhismu a tak. Jo, a že ty mladí chtějí tuhle tu hloubku. Ale ještě před pár chvílema prostě byli mladí v zajetí povrchního Facebooku, kde se jenom chovají podle toho, co jim kdo lajkuje, že jo. Takže jsem si hnedka říkal, ty vole, teď se nevidí do huby. A pak si říkám, no jo, ale tohle mě taky bylo řečeno a vyčteno, že já dělám tohle taky, že já točím video a v rámci toho videa si začnu rozporovat s tím, co jsem řekl na začátku, že? Protože to je ten, jakoby ten vlak myšlenek, jo, a je to snaha, to je totiž snaha něco, jakoby strašně pojmenovat, jo, a když to pojmenuješ, tak to, jakoby, chceš pojmenovat co nejvíc, jako vyhroceně, pregnantně, aby to zaznělo. Tak řekneš, jo, Facebook v tomhle tom je špatný, že ti prostě sporuchní myšlení. A pak se zbavíš o buddhismu a chceš zdůraznit jakoby tuhle, ten směr té mladé generace, která jakoby má už nějaký ne zas tak materiální jakoby věmy, tak to zase řekneš, že dneska ty mladí všichni tohle a ta česká společnost jde k buddhismu. Jo, a lítáš jednoho extrému do druhého. Takže jakoby mě to už neštve, už jsem spokojený, ale jenom jakoby je to rušivý pro toho diváka, jo. Když se on na tebe nenaladí, tak to, viditelně si s Horákem tíkají dobře, protože ten prostě jakoby dobře navazuje ten rozhovor, že ten Ludvík je právě takovýhle prostě kanější, extrémnější a Horák ten je takový víc ve středu položený a tak, no a jako v tomhle smyslu je to dobrý rozhovor a už nebudu na toho Ludvíka tak ošklivý, no. Je to hodnej kluk. Konec prokrastinace. Tak, malá přestávka na čurání a zažil jsem něco, co jsem doteď nezažil. Normálně jsem na benzínce, která je zároveň, no provozují to Vietnamci, je to zároveň jakoby večerka a je to zároveň i nějaká jako hospoda, zároveň jako čínská, prostě bistro, že jo, čínský a tak. Ty vole, to jsem ještě nezažil. Hustý. Tak jdem dál, spěcháme. Tak se jdeme rozporovat ještě víc. To je divný, to video bude slepený dohromady. Já tam, že vydám prostřihy z toho Horáka, protože jakoby já se pak dívám na půlhodinový segment a pak mi to dostanu nějaký nálady a pak to tady na vás řeknu, tak to musí ze mě vycítit. Ale já jsem se dostal z té jakoby kritiky, jak jsem se usmířil s tím Ludvíkem v minulém vstupu. Tak teď mám tendenci jakoby něco okomentovat pozitivního, jo. Protože se bavili, on se ptal na smysl života, teď se bavili, jak tady, že by Češi měli cestovat do Nepálu, aby něci rozšířili si obzory a tak, a on vytáhl nějaký ten Ludvík vytáhl, že někde četl pod rozhovorem s Horákem, že tam někdo napsal, nebo ne, pod nějakým rozhovorem, tak tam napsal, tyhle, to jsou ještě větší sračky než Horák. Jo, že prostě, a na toho Horák hodil repliku, že zase on někde v rozhovoru mluvil o tom, že by nerušil starý nádraží, že by vlaky měl jezdit pomalu a tak, a na to zase dostal komentář, že to už je jak Václav Cílek, jo. A komentoval to stylem, tyjo, prostě se pohybují nějaký lidi v takovém myšlenkovém okruhu, kterýmu ty jako jiný lidi prostě vůbec jako nerozumějí. Myslí si, že to jsou nějaký sračky, no, ezoterický a tyhle ty věci, no. Ale dobře, tak to se vrátím k tomu, aby to mělo smysl trošku, tenhle vstup. To zaznělo předtím, že jakoby chybí právě tyhle ty hlubší témata, jo, že lidi se baví strašně jenom povrchně a že chybí jakoby zaměření se na tyhle ty hlubší témata. Jo. Zase to byla taková kritika, ale on to tam pak vyznělo dobře, ale prostě nejde se furt bavit o těch hlubokých tématech, jo, a ty povrchní témata, jakoby bavit se po všechny ovšem, i ty small talky, tak taky jako k ničemu jsou, jo, a všech oboje má svoje místo, jo. A když člověk by furt měl řešit jenom hlubý témata, nebo hluboce přemýšlet, nějaký kontemplace a tak, tak to se nedá. To se prostě strašně vyčpí, jo. To už pak jako tě nebaví a už nemáš ty myšlenky, zmizej. Jo, jakoby to úplně se devaluje. Jo, to jsou vzácný momenty, jo, i tyhle ty nějaký rozhovory duchaplný s někým si strašně rozumíš a tíkáte, tak to taky nemůže být pořád a vždycky, jo. A pak je ta bata, ta každodenní a tak,
A ta není ničím ale horší, jo? Ta prostě zase má nějaký svůj účel. Jo? A možná jakoby my jsme měli přestat hejtovat tuhle tu každodennost a povrchnost a obyčejnost. Jo? Protože je třeba jen kvůli tomu, že díky ní jakoby víc vyčnívá zase ta hlubokost. Jo? A že to jsou prostě protiklady. Jo? Každý má svoji hodnotu. Takže tak. Ty vole, já to vždycky někam dotáhnu. Tohle asi po dvou minutách vstup, jo? Takže to, že se půl hodiny do toho naladím, to je zase kec, jo? Zase to je jinak. Ale to je jedno. Oni se furt baví o těch jako hloubce a hlubokých lidech, jak mají klub excentriku něco a že by tam chtěli mít ty hluboký lidi, jako. A tak, nebo tak on to, to zase říká ten Ludvík, ten hrák vidí, že on je jakoby na takový vlně, jo, on spíš říká, to je jedno. Ale zase, mě jen jsem si vzpomněl, co jsem chtěl říct právě k té chvále té povrchnosti a té obyčejnosti. Jo, to, co, když máš ten hluboký rozhovor hlubokýho člověka, s kterým si jako rozumíte, tak jste uzavřený v té své bublině. A tam je to super, to je pohodlíčko, tam je ten komfy, jo, tam je to takový prostě příjemný teploučko a tak, tam vás nic neruší v té vaší bublince. Ale když právě člověk jede zase po té povrchnosti a jakoby rozprostře se do těch témat, nikam nezabrouzdá, může se takhle bavit i s víc lidma, s kterýma si zase takhle nerozumí. Jo, i kterým asi nerozumí jako dost radikálně, že mají úplně opačný názory. Tak tohle umožňuje právě zase vykročit z těch bublin. Jo. Zase rozšířit ten obzor. Nemusím jezdit do Nepálu, abych si rozšířil obzory. Jo. Stačí prostě otevřít mysl úplně jinému stylu přemýšlení, jinému člověku, jinému názoru. A jenom si jakoby dát tomu tu relevanci. Jo. Ale jenom když bych si prostě jenom si dělal svůj uzavřený pražský klub, pražskou kavárnu, prostě hlubokomyslných lidí na stejný cílkovsko-horákovský vlně, tak se budu cítit dobře, ale zavírám se prostě do nějaký bubliny a to nemá podle mě dlouhodobě pak úspěch, nebo já nevím, to není prospěšný, asi. Takže jsou prospěšný obě věci, jo. A já nevím, jestli by jeden člověk měl dělat oboje, já to dělám rád, já mám rád taky ty hluboký rozhovory, ale jako teď jsem si se našel dost v tom, že jsem se rozprostřel mezi těch víc názorů i na tom svém YouTube. Jo? Tak jeden člověk to může dělat, ale nebo to v té společnosti se může. Někdo bude mít roli, že bude víc tenhle ten uzavřený mudrc a bude něco hloubat do hloubky a třeba pak vytvoří nějaký zajímavý dílo, který prospěje všem. A pak je zase spousta těch jako obyčejných lidí, nebo takových, který prostě, a ty jsou taky ve svých hlubinách, no já nevím. Jo? Ale že se takhle rozprostřou. Tak oni by asi tyhle dva, jak se tam baví, tak by tu taky asi uznali tenhle jako přístup, jo, ale furt jsou v těch hlubokých lidech a hlubokých myšlenkách a já se fakt děsnej, já prostě taky ty hluboký tyhle věci mám taky nejradši, jo, nebo strašně rád. A ale jakmile to někdo začne takhle vychvalovat, tak já už mám tendenci za to jakoby hejtit. Jo, a zase jenom říkat, že takhle je to správně, tak to tak nesedí, že? Jsem se bál, že vlastně ten rozhovor skončí a už nebudu mít co říct, tak bych natočil nějaký konec. Ale to se nestalo, protože teďka zase řešej jakoby nějaký osobní rozvoj a to, že se teďka řeší, že by člověk měl jakoby se nějak se smířit sám se sebou a řídit se nějakou svojí intuicí nebo něčím takovým. No. A o tom jsem nedávno taky mluvil v tom filozofickém videu, myslím. A on tam ten Ludvík to kritizuje, jako že ta intuice ti vždycky neříká jakoby to správně, že by člověk měl být pozorný před tou intuicí a třeba poznat, že mu něco radí špatně. Ale tohle je prostě nepochopení té intuice. Jo, to je přesně to, jak se dneska hledají recepty na nějaký osobní rozvoj a řekne se, musíš následovat svou intuici. Ale to se nedá takhle říct, to k tomu musíš jako být dorůst a asi ne každý to má. Jo. Ale ta pravá intuice, to, co vidíš srdcem, jak říká Malý princ, tak to je absolutní věc, bych řekl, jo. A ta funguje jakoby spolehlivě, jo. To není tak, že, to není jako intuice, že ti něco napadne, jo. To není racionální věc, to prostě jakoby cítíš, jo. A když jakoby se podle toho nechováš, tak se cítíš nesvůj, jo. A na tohle se naladit, tak to je pak správný. A on říká, no jo, pak jsou třeba lidi, kterým intuice řekne, že mají sledovat chemtrails. A já řekne, to takhle to odfrkne, ale třeba jako proč by nemohl někdo řešit jako chemtrails, když ho to nějakým způsobem naplní, když mu to ta intuice zase říká, tak je to pro něj zdravý, jo. Jo, tohle tím chci říct, že
když se aplikujou nějaký jakoby takovýhle teze o rozvoji, takhle jako obecně, jo, že se řekne dneska se, v dnešní době se budeme jakoby nějak ten osobní rozvoj řešit tím, že se člověk jakoby bude řídit svou intuici. Tak to je strašně vykouslý, to nemůžeš aplikovat na každýho v každý situaci. A podle mě to vyžaduje nějaký, jakoby, nějaký rozvoj před tím a potom to ještě dál nějak pokračuje. Jo? Ta intuice není jakoby závěr. Jo? To je přesně to, jak se dneska při nějakém rozvoji, jak se hledají nějaký jakoby recepty. Jo? A není to tak. No. A to zase ten Horák dobře řekl, že on tu intuici třeba vnímá nějaký intuitivní momenty, jako třeba nějaký transformační. Jo? Že třeba když se fakt... že čím je člověk víc v nějakém rozkolu osobnostním, tak tím víc se mu otvírá jakoby ta brána k tomuhle intuitivnímu, jo, k tý, tomu něčemu, čeho si dotkne, jako tapne, takhle anglicky po Magic Decathering nebo něco, že si tapne prostě na tuhletu jakoby hlubokou intuitivní jako složku svojí a tam mu dá jakoby novou cestu, novou nějakou reartikulaci, jo, on mluvil Hollandovi, jak se změnil na žita a pak zase na to vykašlal, že potřeboval jakoby nějakou změnu. A bylo to tenhle intuitivní vhled. Jo. A tohle právě to jsou zase ty psychospirituální věci a tak. A to přesně ukazuje na tu rovinu toho, jak tohle ta intuice. Jak to není takhle racionální věc, jak to nemůžeš aplikovat na osobnostní rozvoj. Jo, jak to je něco jakoby vzácného, jemného, který to si nemůžeš prostě takhle naordinovat. A musíš jako to nějak přijde jakoby samo. A ty to pak víš a prostě tohle vůbec se nedá řešit racionálním přístupem ani skoro mluvit se o tom nedá. Jo. Takže tak. Recepty na osobní rozvoj. Tak jo, blížíme se k závěru, konečně. Já se pak nemůžu dívat na další tenhle ten deep talk, jinak bych točil zase další reakce, nebo co. Strašně zajímavý je, jak po tom hodinu a půl rozhovoru se dostali úplně na začátek v kruhu, jo. Já když vlastně vedu nějakou diskuzi, nebo na něčem přemýšlím, a najednou se odstupnu zase na začátku, že obejdu ten kruh, tak to je dobrá indikace toho, že už je hotovo. Jo? Že už nemá cenu pokračovat tady to taky, teďka za chvilku už končí. A zase skončili u toho Facebooku, jak jsem já tím začínal tím hejtem a zase v tom plácaj. Že prostě lidi sdílejí jenom to, co má být lajkovaný a tak. A že nějaký týpek vyvinul addon do Chromu, který ti skryje počet lajků a že pak člověk se chová autentičtějíc. Jako jo, ale prostě tohle... On pak i ten Horák řekne, já když se vrátím z Nepálu, tak nečtu ty komentáře, jenom napíšu nějaký příspěvek a nechám to být. Ale časem, bohužel, řekne, bohužel, potřebuju ty endorfiny z těch lajků. A tak jo, že vlastně jakoby to vnímají jako to špatný. Jo. A to si myslím, že je jakoby, není úplně správný přístup. Jo. Protože jakoby jsou na tom špatný a dobrý věci. A právě to pak Horák vypíchne pěkně, že zase je dobrý sledovat, jakoby který názory jsou lajkovaný, který jsou obecně jako sdílený nějakou tou bublinou, teda, no. Že třeba smutek dlouhodobě už není příjemný pro ty lidi, ano, pak vztek je spojuje a tak. No, takže jakoby realizovat se na tom Facebooku a hledat si tam to potvrzení, tak to je cesta z té hloubky do té povrchnosti, mimo ty bubliny, mimo svoji vlastní bublinu. A má to taky nějaký přínos, jako považovat to za špatný, mělo by to být asi vyvážený, no, ale nikdo, nejsou lidi, možná jsou nějaký zase patologický závisláci na Facebooku, ale obecně lidi nejsou takový, že by jenom furt jenom si sdíleli něco na Facebooku a chtěli zpátky lajky. Pak žijou ten svůj život, nebo nejsou lidi, co furt jenom žijou tím YouTubem a chtějí prostě odezvu nějakou. Tak mají ty svoje životy, kde prostě jsou mnohem autentičtější a tam se realizují. A ten Facebook není celý život. Jo. Ani pro mladý, ani pro starý. To je prostě jenom zase nějaká jako součást, která reflektuje nějakou potřebu lidskou. Jo. Jako já se na to špínu. Tohle se prolínalo celým tím celým. To bylo na začátku, na konci toho rozhovoru. A nějaký jako výtky jsem k tomu měl. Takže tím spíš to byla taková pěkná reakce. A nevím, jako co z toho může někdo mít, no. Ale já jsem to takhle chtěl natočit spontánně. Pak si možná budu říkat, že bych to neměl vydat, jako to včerejší video. Ale pak jsem si řekl, jo. Intuice mi řekla, že ho vydat mám. Jo, to je ten můj rozhodovací princip, že když jakoby něco chci udělat a říkám si důvody, proč bych neměl, tak v tu chvíli to udělám. Jo. Ale pak zase mám momenty, kdy něco nechci vlastně udělat, říkám si důvody, proč, jo. A v tu chvíli to neudělám, jo. Ale musím v sobě poznat jakoby v těch myšlenkách, jakoby v který tý fázi jsem, jestli si říkám proč ne, nebo proč jo. A udělat ten opak, dá se říct. Takže tohle je ta směs mých myšlenek. Super dlouhý video. Ale to. To k tomu patří. Ta hluboký věci nejsou zas tak jakoby pro každýho. No.
Já neříkám, že jsem nějaký super deep, hluboký, ale občas jo. Občas to na mě přijde. Ještě něco bude k tomu. Já pak natočím nějaký, já to radši dokoukám a pak dám úplně rozloučení a říkám rání volajky a tak. Takže. Ale mě jsem to dokouká, teď tam ještě nakonec nazvali ty lajky jako dílem ďáblovým a že lidi to fetujou jako kokain. Jo, že to aktivuje stejný centra mozku, to je zase ten vědecký pohled a já nevím. No nic. A nakonec je nějaká myšlenka věřit, že všechno dobře dopadne, to je fajn. To je fajn. Ale zní to tak jako uměle, no. To stejně, když to člověk neprožije a nepřijde si na to úplně zuřivě sám. Tyhle, kam jsem to dojel? Jsem blbě? Tady mám co dělat? Šuj, vole, dobře. No nic, takže hotovo video. Snad se vám líbilo, pokud jo, hoďte like, určitě se podívejte na ten originální rozhovor. A uvidíme, bylo to fakt hodně spontánní, takže to zase tak rychle opakovat nebudu, protože to by nebylo ono, jo? Takže jo, uvidíme se u nějakého dalšího videa. A tak, mějte se. Čau. Malej bonus do outra. Koukám teďka ještě na rozhovor s Kovim, který je vůbec novější, než byl ten s Horákem. A Kovy tam obhajuje lajkování tak nějak, a že to je přirozená věc a tak. Takže doufám, že takže za to díky Kovi a doufám, že se Petr Ludvík, se jmenuje David, že ho to taky trošku někam posunulo. Tak jo.